Takže ahoj lidi, dneska si zahrajeme s Dankem pro 24.4, tady Pet Simulator 99, jo, a dejte like a odběr. Danek Pro mi teď píše, ať zdravím do videa, takže jo, zdravím tě, jsem mi přímo za zádama, a takže dneska dejte like a odběr a když tady bude 10 lajků, tak uděláme hodně nějaký riskantní věci nebo něco takového. Budeme hodně tradit a můžeme na to. Takže můžeme jít na to. Danek pro 24.4 mě poslal trade. Tak co mi dá? Prosím, ať mi dá nějaký dobrý věci. Já mám totiž nějaký... Jako, jsou to dobrý, já jsem to dostal od někoho. Takže, jako... co? A co free do videa, Danku, pro 24.4? Dej mi něco, prosím, já to strašně moc potřebuju. Prosím. OK, jako... Furt mám kašel, sorry. Jsem teď Brusel a jsem nemocnej. Takže on mi dal 9 milionů. Jako, když jsem díval od Doda, tak mohly být lepší, ale jako vím, že on není ještě zrovna tak nejlepší. Počkej, on mi to dává za free, jo? Říkal, jo, free do videa. Počkej, já mu napíšu něco. To nemůžu napsat vlastně. No, to je jedno. On to snad pozná, no, tak a můžem končit trade. Nestěžuju si, jsou to dobrý pety. Dobrý. Kam odcházíš, Danku? Jo, jako já už jsem to chvíli hrál, jo. Takže můžem hrát. Protože to nemám otevřený. Napište mi do komentářů, proč to nemám otevřený. Jo, řekněte mi to. Já to totiž nevím. Se zeptám, když tak pak Danka pro 24.4. A dobrý za diamanty. Počkej, co je tady tohle? Sorry. Počkej, a co jako... Aha! Jo! Chápu. Už můžeme rovnou do další areji. Že mám tak OP pety. Zatím teď. Classic oby. Zkusíme dát nějaký rekord. Classic oby. Zkusíme dát nějaký rekord. Napište, jaký rekord dám, jo? Napište do komentářů a tipněte si. A ten, kdo napíše správně, zahraju si s ním. Jenom mi do komentářů napište, jak se jmenujete v Robloxu, asi vás přidám do friendu, jo? Takže můžeme na to 3, 2, 1, teď. OK. Půjdeme, zkusíme to sem. Tak to asi neskusíme. Nebo to zkusíme, ještě dáme tomu jednu šanci. Já jsem totiž jako noob, ale já chci nebýt noob a zkusit riskovat. Dobrý. Dobrý. A teď? Ne, nedobrý. OK, tak já dám tu lehčí cestu. Protože jsem úplnej noob. Hraju úplně poprvé v životě ten Pet Simulator, jo? Poprvé. A vůbec nevím, jak se to hraje, jak to všechno funguje. Jsem se díval jenom na pár videí od Pokece nebo od Doda. Klidně se podívejte, je fakt dobrý. A teď nedám rekord, že? Asi ne. Prosím, ať je to rekord. Asi ne, no. Asi ne. 31, jsem tak špatný. Och jo. Tak
zkusíme jít do nějakých areách a pak to ukončíme. Prosím, dejte like odběr, protože já si to fakt přeju. Plus. Proč jsem napsal pla? Plus. Prosím, vážně, já chci mít prostě odběratele nějaký. Čili co? Což nemůžu mít hoverboard. Když chcete být ve videu, můžete mi klidně poslat nějaký gifty. Jmenuji se... Počkejte, já vám to ukážu. Jmenuji se Peppy. Jo, takhle to můžete tady vidět. No, já vám to pak ukážu. Tak vám dám odkaz, moje jméno prostě. Dávám jméno do jména tohoto videa. A prostě jdeme teda si to tady těžit. Ještě zkusíme si otevřít pak vajca nějaký. Hej, a jsem strašně vděčný, strašně jsem rád, ten kdo dal odběr na tento kanál. Fakt moc. Egg machine, co to je? Co to je? Mi to dá vajíčka? Že by? A nedá. Tak zkusíme jít, jak jsem to udělal? Absolutně nechápu. My si to zkusíme odemčít. Aha, mně se to nehodí do toho. Takže to by mohlo být z tady toho videa všechno. Dejte mi like, odběr a snažím se prostě do tady toho roku dát, prosím, chci dát 100 odběratelů, prosím. Co ten Danek pro zase za mnou hlavou tam je. Takže čus. Počkej. Někdo mi dal trade request. Ještě to neukončujeme, ještě ne. Yes! To mohlo být jasný. Co? Tady koukáš tak na mě? Co? Je? Co? Co jsi napsala, ti nerozumím. Tak, čus!